Laudetur Jesus Christus, vážení a milí televizní diváci, je mojí velkou radostí vás znovu přivítat na našem tradičním už vlastně druhém pondělí v měsíci na pořadu Na druhý pohled, kdy znovu a znovu promýšlíme ty tajemství křesťanské víry. Dnešní téma bude velmi důležité, velmi jsem se na něho těšil a jsem velmi zvědavý, tak jak dopadne. Zkusíme na druhý pohled promýšlet vztah mezi tradicí a tradicionalismem. A když jsme tady tohle téma připravovali, přišlo mě jako vůdčí text, který by mohl celou věc uvést, ten příběh marnotratného otce, kdy vlastně všechno je jinak. Na první pohled se zdá, že ten první černá ovce rodiny odchází pryč do daleké země, tam rozmařilým životem majetek prohýří, tak s ním to zřejmě dopadne špatně. A ten druhý, který celý život žije u svého otce a den co den s ním jí, den co den se s ním pravděpodobně modlí, den co den slyší jeho úzkosti vyřčené i nevyřčené a osud mladšího bratra, tak o tom bychom řekli, že přijde do nebe. A všechno je jinak. Ježíš jako by měl někdy zálibu v paradoxech a ten marnotratný syn se dostává na tu hostinu, jak to dopadá se starším, nevíme. Soustředíme se dneska na Kristovo. Slyšeli jste, že bylo řečeno, ale já vám říkám, jaký je vliv tradice na naši víru a jaký je rozdíl mezi tradicionalismem. A moc prosím otce Karla opět o úvodní výkop. Také já vás velmi srdečně zdravím. Výkop. Napadla mě souvislost. Souvislost tady s tímto tématem bylo řečeno našim předkům, ale já vám říkám, souvislost s tím, co prožíváme. Vlastně končíme nebo vrcholí doba postní. A doba postní se vnímá obecně, že doba, která má člověka nějak připravit na Velikonoce, aby mu neušly ty důležité momenty. Ale já si znovu právě s svojí farností letos nějak tak uvědomuji ještě větší hloubku a nebo bych řekl takový větší apel Velikonoc. O co jde? Velikonoce byl čas křtu. A my budeme u té Velké noci křtít katechumena Pavla. A vždycky ta příprava, protože ho provázím katechumenátem a zvlášť doba poslední, ta postní doba dostává takový charakter apelu na odpovědnost. Mně se líbí ten pohled, že vlastně církev, ta lokální církev, ale vůbec obecně, církev se chystá na to stát se lázní, do které ten katechumen bude ponořený. A vlastně ta příprava těch 40 dnů má tímhletím směrem se ubírat. A on má být ponořen do naší víry. Do víry, která vychází z našeho křtu. Tedy jestliže křest vnímáme jako noření mého života do života Boha, tak vlastně ta příprava má spočívat v tom, aby se člověk zeptal, je má víra opravdu oživována Bohem? Nestrácí tu živost,
která je. A toto vlastně je zaručeno, vždycky ta živost víry je zaručena a umožněna tím, co život charakterizuje, a to je růst. No tak právě tady to téma to dnešního večera, tady těch, to zamýšlení, to, co nás má vést k druhému pohledu, je pohled na moji víru, jestli tenhle ten živoucí prvek v ní je. A ta slova bylo řečeno našim předkům, ale já vám říkám, přímo toto charakterizuji. Když jsme chystali tento pořad, tak si říkala krásnou myšlenku, že tak, jak to vždycky říkám, že církev není organizace, ale organismus. No tak pokud je to organismus, no tak to roste. Jo? To znamená, se to proměňuje v čase. Takže cituji fantastického katolického kněze z USA před několika lety zesnulého Richarda Neuhause, který říká, tradice znamená to, že jak by to teda ti naši zbožní předkové, ke kterým se upínáme, jak by to řešili, kdyby byli teď a tady? Jak by reagovali na ty výzvy doby? Jo? Co by dělali teďka? Jo? To znamená, my jsme konfrontováni s problémy, se kterými nikdo před námi třeba nebyl konfrontován. A teďka musíme celou tu tradici své církve a boží slovo nějak jaksi aplikovat tady v téhle době a třeba dělat i nová rozhodnutí. No. Tady ta věta Ježíšova, ale já vám říkám, zaručuje, nebo jestliže neustále ta věta zaznívá, tak je důkazem toho, že Ježíš je přítomen. Protože on sice kvůli této větě, kterou několikrát opakuje, bylo řečeno vašim předkům, nezabiješ, ale já vám říkám, bylo řečeno a tak dále. On kvůli této větě vytáhl ty učedníky, že jo, nahoru. Jo, a tam vlastně je to součást toho velkého komplexu vyučovacího, jo, kázání nahoře. Ale v žádném případě si nemysleme, že tam to skončilo. Že tam uvedl na pravou míru, Mojžíš vám řekl, desatero bylo napsáno, ale já vám říkám a hotovo, vše. Ne. Toto je stále trvající vysvětlovací, anebo lépe řečeno zasvěcující pohled a čin Ježíšů v církvi. On totiž řekl, jo, když vlastně končila ta etapa toho jeho historicky pozemského života, tak řekl, přátelé, ale já jsem s vámi po všechny dny. Takže ono, ale já vám říkám, ono zasvěcování do hloubky, do Čína, to bude trvat stále a podle toho poznáte, že jsem s vámi. Že se tohle děje, že se někam posouváte, že nejste klub staromilců, kteří se starají o úctyhodný skanzen. Mně se tady velmi líbí myšlenka protestantského, tuším, že je to historik Jaroslav Pelikán, a taky ho znám, ale z textu z Ameriky, kdy říká velice hezky, že tradice je živá víra mrtvých a tradicionalismus je mrtvá víra živých. Jo? To je, že ten tradicionalista to chce jaksi zakonzervovat v té době svého mládí. A tuším, že to je Karl Popper, který má jiný jako velmi ironický šlech a říká, že kdo se chce vrátit k té prvotní církvi, tak vlastně se chce vrátit do doby, kdy jemu bylo tak 5 až 10 let.
A tohle chce zakonzervovat. Jo? A to mi přijde jako velmi, velmi chytře řečeno, že ten tradicionalismus, ten návrat k tridentskému konci a podobně, to je opravdu to je mrtvá víra živých. No, my vlastně se chceme zabývat i tím, že každý z nás je určitým způsobem sváděn tímhletím směrem. Jo? Protože to je ta malá dom. Jo? Prostě neberte nám starou víru. Byla pro nás dobrá dost a jsme rádi, že ji máme a kéž bychom si ji uchovali. Ale znovu je potřeba si uvědomit, že tím opravdu člověk, ať se mu to líbí nebo nelíbí, popírá nebo zrelativňuje živou přítomnost Ježíše v církvi. Protože on nám nebude a nechce nám říkat, pamatujte tehdy na ty hoře, tam jsem vám to řekl jednou provždy. Vůbec ne. Mně se líbí, nebo velmi mě zaujala, roku 2008 vyšel významný dokument papežské biblické komise a ten dokument se jmenoval a vyšel i u nás, jmenoval Bible a morálka. A byl významný z toho důvodu, že si kladl důležitou otázku. Bible, jakožto základ vlastně morální nějaké struktury, samozřejmě nevěděla nebo nepočítala a tedy nezabývala se obrovskou spoustou otázek a vážných problémů a výzev, kterými se zabýváme my. Jo? Ty bys to nejlépe vlastně mohl říct. Otázka bioetiky, jo? Otázka imigrace, otázka zdrojů, otázka lidských práv a spousta těchto věcí. Bible prostě toto neřeší a ta papežská biblická komise je grémium opravdu poradní nejvyšší autoritou, grémium papeže. A kladla si tedy otázku, ty inspirované, takzvaně inspirované texty, o kterých věříme, že jsou inspirované, jakou mají teda autoritu, anebo jak mohou být v téhle době dotazovány? Co nám do té naší situace mohou říct? Je to nesmírně zajímavé čtení, jo? Nesmírně poučné. A mně se tam hrozně líbilo, ono je to takové, nebo vyzývá to k úžasně až mystickému čtení Bible. Už vlastně druhý vatikánský koncil posunul autoritu Bible v tom smyslu, že už to není jenom v uvozovkách, jenom Boží slovo, ale že Bible je přímo zjevující se Bůh. Že člověk opravdu se dostává do kontaktu, do živého kontaktu s Bohem. A ta biblická komise na to, jak si navazuje, a v podstatě říká ano nebo ne, ty okruhy těch nově vyvstalých problémů, tam nenajdeš a bylo by z cesty hledat nějaký oslí můstky a násilně to cpat na nějaké kopito božího nebo příkladu, který tam je. Ale ty skrze četbu,
opravdu četbu člověka, který ví, čemu se má otevřít. Můžeš počítat s tím, že tvoje pohledy na tyto moderní problémy budou v linii inspirace. No, to je úžasně, to je strašně, strašně skvělé. Samozřejmě, že to představuje úskalí, že jo? Úskalí spočívající v tom, že si každý může říct, já jsem, můj výklad, můj pohled na něco Jasně. je inspirován a je veden Duchem Svatým. Jo? To je určité riziko. Ale nechci to dál řešit, jenom toto povzbuzení. Já si myslím, že oni to vždycky lidé tak nějak tušili. Je pravda, mně to bylo trošku k smíchu, takový to píchnutí do Bible a teďka hledání odpovědi. No. Stejně si tam člověk dohledal, co potřeba. Ale tady je to, řečeno, čti Bibli, sjednoť se s Bohem a budeš vědět. Jo. Jo, velmi to zjednodušuji, ale ten princip. Ne, že by to tam bylo napsáno, ale přijdeš na to. Ale přijdeš na to. Já ti chci opravdu asistovat. Jo, to není nějaká planý slib. Já bych ještě tady k této věci rád řekl. My jsme včera na Dobříši a nejenom na Dobříši ve Svatém poli v Rosovicích rozjímali to, co rozjímali všichni. Ten skvost vlastně evangelijní cizoložnou ženu. Nedělní evangelium. Jo. Která jakoby přišlo na zavolanou na náš pořad. To je jako úžasná věc. A já když jsem o tom přemýšlel, mě vždycky, nejenom mě, myslím, že každý člověk byl tak nějak zvědav, nebo je zvědav, rád by věděl, co to ten Ježíš do toho písku hříchy farizeů psal. No. Jo? No. A já když jsem se nad tím zamýšlel a už, jak říkám, hrozně dlouho to dělal, tak jsem si uvědomil, že v Biblii se ještě na jednom místě objevuje píšící prst. Hora Sinaj desatero. Tak. Jo. A mně, já tady tohleto, to evangelium, mně tam se hrozně líbili i vlastně ti chlapi, kteří tam přišli vykonat ten rozsudek. Ne proto, jo. Já jsem nikdy je nevnímal jako nějaký krvežíznivý zrůdy, jo, prostě, který jdou někoho zabít a dělá jim to dobře. Myslím, že opak, jo, byl vždycky tak nějak pravda, zvlášť tady u těch. Jenže to byla Boží vůle. To byla Boží vůle. Jo, oni měli Mojžíšův zákon. O něm věřili, že byl napsán Božím prstem do těch desek a tam bylo řečeno, jestli někdo zatíží Boží lid takovýmhle hříchem, musíš, nebo to společenství se toho hříchu musí zbavit, musí být odstraněn a bude to tímhle hromadným, jo, způsobem, hromadnou tou exekuci děsivou. Takže oni byli, to je zvláštní, oni byli jakoby napojeni na příjem. Prostě oni, je to hrozně,
Oni šli vykonávat Boží vůli. A mně člověče to sepnulo, tak trošku mě to připomínalo tu příhodu Abrahama. Abraham obětující Izáka. Prostě on šel a teďka už to bylo na spadnutí. A v tu chvíli on odvážně nově zaslechl Boha. Nově, zcela nově. Jo, já jsem o tom přesvědčen, že tohle nebyla žádná scéna spektakulární, jo, prostě anděla, za který mu držel ruku, a že to se dělo v jeho nitru, tady toto. Jo. A že on v té chvíli zaslechl Boha, který říká, dyť o tohle mě nejde. Jo. A přesně tak, tady ti chlapi byli připraveni to udělat, ale zároveň byli nastaveni na Boha. A teďka Ježíš tam píše něco prstem. A protože oni tu Bibli znali, oni ji znali pořádně, no nám to tak nějak jako tolik nedochází, ale oni ten prst, protože věděli o tom Ježíšovi, že říká, mě poslal otec a kdo vidí mne, vidí otce, no. Tak ten jeho prst, oni vnímali jako prst Boží, který dopisuje zákon. Jo. A proto... Protože proč? Oni se s ním vůbec nehádali. Tam je řečeno, oni pustili šutry a jeden po druhém se vytrádili. Oni v té chvíli opravdu byli navštíveni Bohem a poznali, že tenhle ten Ježíš je ten, kdo má autoritu prstem vypsat nový zákon. No, jsou k tomu komentáře, které to... Ne, že by to zpochybňovali, co jsi říkal, ale možná ty farize učitele zákona nestaví do tak jako úplně příznivého světla, protože ten Mojžíšský zákon, což je jako napsané nejenom v Deuteronomiu, ale tuším, že i v Levitiku, přikazuje kamenovat oba. A když žena byla přistižena při činu samotném, tak samozřejmě první, co by čtenáře napadlo, tak kde je ten chlap? Tady je to hřích, který z definice jako je hřích ve dvou samozřejmě. Jo. Takže to je tohle. A pak jsem k tomu četl jednu velmi zajímavou poznámku, už jsem se chystal na nedělní kázání, že to, ať kdo z vás je bez hříchu, ať první hodí kamenem, že to u toho hříchu cizoložství, že tam to není definované, kdo má házet první a kdo druhý nebo podobně, ale je to v Deuteronomii tuším 17.7, kdy je tam napsané, že u hříchu idolátrie, to znamená uctívání model, svědkové, kteří vidí někoho, že se klaní hvězdám nebo podobně, tak taky hřích má být eradikován ze společenství a ti svědkové mají první hodit kamenem. Takže lidi, kteří znali ten zákon na spaměť, jako by najednou slyšeli, ale přátelé pozor, nemluví se tady o modloslužbě, nevnímáte vy ten svůj Mojžíšský zákon nebo nestavíte ho snad až jako na místo Boha, nebo takhle bychom to nějak mohli přeložit. A teď zajímavý tam je, že vlastně Kristus v tom podobenství, vlastně, nebo v tom příběhu, se drží vlastně strašně zpátky. Jako by tam nebyl, řekne dvě krátké věty, dva výstřely a všichni mrtví. Jo? Najednou teda ti starší napřed se vytrácí a zase tam se říká jako krásně, že právě ten mladý člověk ty věci vidí radikálně černá, bílá. My staří, kteří, to je o mně, já už mám zkušenost se svými životními kotrmelci a prostě děsivými věcmi v mém životě a prohrami a podobně. A najednou si člověk jako taky zakusí, co to je Boží milosrdenství. Jo? Takže najednou si řekne, jo, tak opatrně teda. Jo? A ti starší napřed odchází a tím se vyklidí to jeviště a pak Ježíš říká, tak jdi, ale už nehřeš. No. Paráda. To je to. Mně ti
mě ti muži, kteří tam přišli, kteří odcházeli, jeden po druhém a odcházeli, opravdu jako připadají jako takový patroni dobré vůle, že právě, že vůbec se nehádali, nepolemizovali, bylo jakoby vidět, že to hrozně vítají. Jo? Že vítají, že tohle nemusí udělat. Že to Ježíšovo, ale jo, tam Ježíš to neřekl tam, jo? Ale v podstatě on to udělal. Jo? Bylo řečeno, ano, tady, jo? Ale já vám říkám. Jo? Takže toto, myslím si, že je vlastně takovým povzbuzením k tomu, aby člověk neustále byl zvědavý na to, co Ježíš píše dál. Že všechno se neustále vyvíjí. A to vidíme, no, vlastně to je to známé, i Anselmovo, jo, prostě víra, nezapomeň na to, že víra hledá, víra nechce být zabetonovaná, víra chce všechny ty pravdy, tě chtějí dovést do intimity. Mně se líbil výrok filozofa Jacquesa Maritaina. Takový provokativní. To místa Francouz, no, samozřejmě, jejda. A no. On říká, že budoucnost má pouze dogma. To je hrozný. Jo, dogma, když se řekne, tak tam jakoby tím řekl žádná budoucnost, už ticho. Tady bylo něco řečeno a už. A on říká, ne. Teprve když věci nebo určitá pravda je artikulovaná, je vyřčená, teprve tehdy jí dáváš možnost, že může být rozvíjena. Jestli je to jenom něco takového, líbí se mu, jo, tak s tím nemůžeš nic dělat. Jo. Věřím Boha. Jestli by zůstal tady u toho, něco musí být, tak co s tím? Jo. Tam já musím nutně rozvíjet určitou větu. Jo. Udělat z ní větu rozvitou. Jo. Jo, to je. A tady to se mě právě na tom odvážném Maritainově výroku líbilo. A vidíme vlastně, že to úsilí církve pojmenovávat, artikulovat, definovat, je vlastně nepřetržitý. Jo, někdy je to takový těžký porod, jo. Ale tohleto vědomí, že víra chce objevovat, jo, že duch chce mne uvádět do božských hlubin, to vlastně v církvi stále je tady to. Ještě vlastně to povzbuzení k hledání, k tomu, ale já vám říkám, je, nebo vnímám ho v tom podobenství o hřivnách. Jo? Byly rozdány hřivny. A tam je jasně řečeno a dělejte s tím něco. No a není řečeno, co konkrétně. Co?
Tohleto. Ale opravdu tam ty hřivny, ale opravdu to není řečeno, nicméně předpokládá se, že ten člověk je základním způsobem vybaven k tomu, že hřivny jsou oběživem. Že jsou něčím, co by mělo být, nebo s čím by se mělo něco podniknout. No a samozřejmě, jo, a tady vidíme někdy právě zakořeněnost až umadu, ale prostě křečovitý držení té tradice, protože člověk nechce riskovat. Jo? Já často používám ten příklad, který jsem zažil, když jsem se bavil s jedním přítelem o modlitbě, a on potom mě vždycky prosil jenom ne o modlitbě, protože ty jsi mě to tak naboural, že mě to rok trvalo, než jsem si to zase dal kupy. Ale tohle Bůh netoleruje. Tam je to v tom podobenství řečeno. Že on chce, aby s tím něco dělal. On se s tím nechce zhledat. Jo, tam ten nešťastník, prostě, jistě dovedu si představit, že ty zlaťáky vyleštil, jo, prostě, a tak je tam ze zlou, velmi zlou se potázal. Jak to, že jsi to neposunul? To, co jsi dostal, a tohle je to naše dědictví, dědictví víry, který jsem dostal od rodičů, prostě já ho mám posunout. A každý ho má posunout o tu odvážnou zkušenost, kterou jsem se svou vírou udělal. To nemusí být nějaký definice, ale abych někomu, svýmu děcku nebo prostě generaci řekl, podívej se, já jsem s touhletou vírou zjistil tohleto. Já teď musím kousnout do toho kyselého jablíčka a moc bych si přál, aby tady tenhle pořad byl jako velmi pozitivní, ale chci to říct nahlas, že mám takový zvláštní dojem, že právě tahle skupina křesťanů a často katolických křesťanů, kteří jsou zakonzervovaní v tom tradicionalismu, mrtvá víra živých, tak nejenom to, že teda jako to takhle říznou a řeknou tak správně, jak to bylo v té minulosti a dál se to nesmí vyvíjet, a naopak všechny ty, kteří to posunují někam dál, tak posílají do pekla. A to je neuvěřitelně zvláštní, že v tom podobenství o cizoložné ženě, tam krásně Ježíš říká, ani já tě neodsuzuji. Jo? Proč? Protože Jan 3.16, že je nejslavnější text Nového zákona, neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo věří, nezahynul, měl život věčný. Neboť syn člověka nepřišel, aby svět soudil, ale aby svět byl skrze něj spasen. Ten jediný, kdo si mohl dovolit tu ženu odsoudit, protože svojí krví a smrtí na kříži vykoupil, tak to neudělal. Člověk si řekne, jak je možný, že když máme takhle dělat to imitácio Christi, když máme napodobovat Krista, tak zrovna v tomhle to neděláme. Jo? Že když teda Ježíš sám řekne, tak tady máte, bratři, případ doutnajícího knotu a já jsem nepřišel, abych na něho vychrstl vodu, ale abych se snažil to rozfoukat a nepřišel jsem soudit, ale aby svět byl spasen, tak proč v tomhle Krista jak si nenapodobujeme. A tady máš na mysli tu nesnášenlivost? Jo, to nesnášenlivost, že jak prostě určitý skupina katolických křesťanů jakoby posílala prostě lidi do pekla. Jo, a to, já to učím tady v lékařské etice, že ono to je vždycky jako obrovské pokušení dělit lidi na ty dvě skupiny. Na tu stranu temna a stranu světla. My jsme vždycky ti dobří a to jsou ti špatní, kteří
dělají tohle, jo, a opravdu to řešení je v tom hořkém vtipu, že lidstvo se dá rozdělit na dvě velké skupiny lidí. Ta první si myslí, že lidstvo se dá rozdělit na dvě velké skupiny lidí, ta druhá si myslí, že ne. Jo. Jo, a fakt vnímám to neodsuzování jako cosi božskýho. Jo? Protože církev svatá má tu svoji plejádu těch svědců, jo, o kterých si z určitých a dobrých důvodů myslí, že jsou v nebi, ale nemá adekvátní zrcadlovou plejádu pekelníků. Jo? To katolická církev ve své moudrosti nikdy o nikom neřekla, že je v pekle, a ti teda takzvaní fundamentalisti, to byl přesně naopak, ti přesně ví, kde je v tom pekle, ale to nevynechávají s otazníkem. Jo, tak mně to přijde, že to má tu svoji určitou zvrácenou logiku, že když se nerozvím, když ten organismus církve, který chce růst, když to hodím do toho takového dusíku a teď řeknu prostě, musíme to říznout a dělat to tak, jak to dělali ti naši zbožní předkové toho mého mládí, tak to nemůže dopadnout dobře. Tak to nemůže dopadnout dobře. No, tady prostě jestliže přiznáme Ježíši Kristu, že žije ne na nebesích, žije ve své církvi, tak prostě on neustále říká ale. Víš, ale. Jo? Objevuje mě neustále nové podoby, jakým způsobem rozpoznávat tu jeho přítomnost ve všem. Jo. A o tohle vlastně ta tradice. Jo. Tradice znamená to, že vlastně ať se věci mají, nebo ať se doba mění, tak určitý princip je stále přítomen. A tohle je ten princip obnovuj. On ten svatý Pavel, tady, on to, každý to cítí. A to ti tradicionalisté jako cítí velmi, velmi tak nějak bolestně. Jo? Pavel říká, přijal z ducha, tak obnovuj se v duchu. A práce ducha je hledej dál, prohlubuj. Ale zároveň Pavel říká také, nepřizpůsob se světu. Jo? Buď církví, a co je to církev? Jo? Církev je láska k světu. Církví Bůh miluje svět. To znamená, hledej, jakým způsobem přinášíš dobro tomuto světu, protože svět je dobrý, Bůh to neustále opakuje. Takže hledej, ale nepřizpůsob se. A to v tomhle tom, vybalancovat, to je opravdu lepší risknout, hodit to do pytla, zakopat to. Ono to nějak dopadne, ale tam je řečeno, dopadne to blbě. No. Proto to není místo v mém království. No. Jo, to jsou věci, které myslím si, že je třeba. Je fakt, a my to uslyšíme tam příspěvku, jako žádný tradicionalista nebo fundamentalista si nemyslí o sobě, že je tradicionalista a že je fundamentalista. Jo, prostě jenom to vnímá jinak. Tady ještě bych chtěl připomenout vlastně takový konflikt, že jo, který nastal, co se týče synody, loňské předsynody a synody. A tam takovou důležitou roli sehrával kardinál Walter Kasper svou nějakou opravdu odvážnou předlohou, nebo jak to nazvat, takovou inspirací, a byl napaden tím, že
jde o pokus měnit nauku církve. A on tam krásně odpověděl a velmi, velmi správně. Říká, nepleťte si změnu s prohlubováním. A to je opět, tady ta biblická komisář říká, jo, je třeba si uvědomit, že jak desatero, tak pokyny Ježíšovy kázání nahoře, to má obrovské hlubiny, kterým je potřeba se zabývat, protože já je potřebuju k životu. Já je potřebuju k životu, protože život, to je poznání Boha v jeho hlubinách. Já bych jenom tady předtím, než pozveme hosty, tak bych chtěl připomenout tu otázku, která jim byla kladena. A byla to vlastně taková dvojí otázka. Ta první byla, jaký vidíš rozdíl mezi fundamentalismem, jo, a máme tady na mysli tady tenhle tradicionalismus, fundamentalismus, a věrností tradici a zásadám. Jo, protože to skutečně není úplně tak jednoduchý někdy v určitých situacích rozseknout. A druhá otázka byla, jestli cítíš v sobě sklon taky k fundamentalismu. Jak sebe odpověď? Já k tomu chci říct dvě věci, které mě tak jako napadají z voleje, že opravdu ta tradice spočívá v tom, že si můžu třeba i zkusit představit, jako dobře, když se teda jako obracím k té minulosti, tak Krupice, jak by to teda dneska řešil ten Pius X, kdyby mohl tady žít? Jak by to dneska řešili apoštolové, tenhle konkrétní problém? To znamená představit si, jak teda by ti lidi, kdyby žili teď a tady, jak by se tady s tím problémem, třeba který zrovna řešíme, jo, co by na to řekli? Jo? To znamená, toto si myslím, že je ta opravdu ta živá víra mrtvých, kdy člověk čerpá z té tradice, a teďka znovu a znovu se snažím jako reinterpretovat jako zkušenost, ve které já jsem, a co by teda na to řekli ti předkové na jejich ramenou stojí. A toto si myslím, že je ta živá víra. Ale já si tady v tomhle vidím taky trošku úskalí ještě. Oni samozřejmě na ty nový problémy, tak by z toho byli stejně asi, jako my. No. Ale já vidím, že samozřejmě, že by mě někdy zajímalo, jak by reagoval Ježíš. Jo, protože Ježíš to je zjevení, jo, boží zjevení. Ale člověče, moc mě nezajímá, jak by reagoval Petr nebo apoštolové. Jo, mě člověče ani ne, protože oni měli svoji dobu. Oni pro tu dobu byli vybaveni a já třeba, když se do apoštolská doba, ta ještě patří samozřejmě do zjevení, ale potom doba otců, jo? A já třeba, když o něčem přemýšlím, tak fakt mě zajímá, jestli o tom přemýšlím v souvislosti. Jo. Ne, jo. Prostě jestli tohle by se dalo říct, ale jestli je zde souvislosti, nejsou úplně, úplně mimo. Aha, jo? Aha. A cítím se a myslím si, že to je jako hodně důležité, abychom se všichni cítili za tu tradici odpovědní. Ale nejenom, jo, prostě, že ji neskreslíme, ale že do ní přispějeme. Jo, že to je opravdu něco
něco živého. Druhá věc, kterou k tomu chci říct, ta knížka tady, mám ji tady položenou na stole a říkal jsem si, jestli, bude, jestli bude chvíle. Ne, překvapivě jsem dneska nečekaně, je to hrozný, co jsem sáhl vedle. Překrásně přeložená knížka, Jak dnes mluvit o Bohu, Fabrice Adjadj. Podle mého názoru jeden teda z nejoriginálnějších teologů současné Evropy, Francouz s velice barevným životem, prudká konverze ke katolicismu. A vybírám jenom jednu myšlenku, která mě s ním krásně komunikuje, kdy on říká, no tak jak dnes mluvit o Bohu, tak říká, nejjednodušší je zvěstovat evangelium těm lidožroutům, ne, tak ti pár těch misionářů teda upečou, no a pak si řeknou, možná asi lepší je poslouchat, než je jíst, no tak dobře. A říká, za druhé, je to daleko obtížnější mluvit k současným Evropanům, kteří, já si to pro sebe jsem si udělal ten obraz, je to jako to moře po tom odlivu, kteří vlastně slyší Ježíš Kristus, říkají, jo, známe. Neznají ano. Vůbec nic, ale jak si mají jakousi deformovanou zkušenost, možná dětství, náboženství, jo, a jakoby řekli. A pak říká, no ale ještě jedna skupina je mnohem horší. A to jsme my. My, kteří si taky myslíme, že máme tu živou víru mrtvých a nám se mluví o Bohu nejhůř a to mluví o mně, jo? Protože když se mě ptali, jestli teda jsme v nebezpečí fundamentalismu, já si myslím, že všichni jsme, jo? Že všichni máme tu a tam pocit, no. že jsem majitelem konečné pravdy, že já mám tu víru, kterou teďka jako bych rád sdělil a člověk musí být jako velmi pokorný a říct si, jo, opatrně, jo, jestli tady někdo je pravda s velkým písmenem, no tak to je Kristus a já nemůžu být jeho nebo jejím majitelem a maximálně pokorným služebníkem, jo. Ty, já tady tohle normálně, protože já teďka si to uvědomuji, jak jsi to říkal, že třeba mám autory, jo, prostě, který mám rád, jo, teologii. A něco čtu novýho a trošku mám strach, jestli nebudu se muset vzdát toho, co už jsem si tak nějak jako srovnal, jo, co už mně funguje, jo, a naopak mám obrovskou radost, když mě to potvrdí. Je to takový skrytý fundamentalismus. Já si to uvědomuju, jo, že člověk, no ale zatím tak nějak myslím si, že já vždycky, že ten fundamentalismus rodí určitý charakter nebo postoj sektářství. Ale sektářství v tom smyslu nesnášenlivost. No. A tohle teda zatím jsem u sebe nezhledal. Jo, spíš cítím obrovskou vždycky tak nějak zvědavost. I když nepopírám to, co jsem... Ale zvědavost na to, jak určité věci, a pro mě třeba velmi takovým tématem, jo, je modlitba, jo, jak to vnímají různé duchovní proudy a duchovní směry, nejenom křesťansky. Jo. A jsem opravdu o tom pevně přesvědčen, že mě mají co říct, protože srdce u všech lidí je jeden Bůh. To mi přijde právě zdravý a až takové rozpoznávací stanovisko, jo? Jak někdo začne někoho odsuzovat do pekla, tak jsem velmi opatrný na to, jo? Že to je takový... No je tam strach. No. Pojďme na první příspěvek, dáme přednost dámě a poslechneme si odpověď na naše dvě otázky. Dana Šorková. Takže já bych asi začala nejdříve od tradice k fundamentalismu.
kdy tradicí vnímám, nebo tradici vnímám jako víceméně pravidelné opakování nějakého jednání, skrze které nebo kterým my se chceme na něco upamatovávat. A upamatovávat se na to chceme z toho důvodu, že to bylo generacemi a je generacemi vnímáno jako dobré, jako prospěšné. Dává nám to identitu. A z toho vlastně pak vychází věrnost tradici, kdy já tomu neotročím. Ale vím, že když se té tradice budu držet, takže mě může v životě hodně pomoci. A to nejen z cesty, z pomyslné cesty, nesejít, ale i mě může kvalitativně posunout na té cestě dál. Může mě pomoci hledat cesty do hlubin křesťanského povolání. A fundamentalismus dle mého z tradice vychází, ale on se jí chápe tak urputně a tak za každou cenu, že ji tím vlastně dostává do okovu. Připodobnila bych to asi k situaci, kdy nějaký člověk na horách vidí malého ptáčka, vidí zpívat malého ptáčka a on je tím zpěvem tak okouzlený a tak fascinovaný, že jej chce poslouchat i dále, potud by to bylo v pořádku. Ale co on udělá? On toho ptáčka chytí, zavře ho do klece a řekne mu, zpívej. Takže já věřím tomu, že ten ptáček i v té kleci bude zpívat. Ale určitě nebude zpívat o svobodě, nebude zpívat o radosti a určitě třeba ta melodie bude nějakým způsobem osekaná na základní trilky. A otázkou zůstává, a na to odpovědět nedokážu, kde je ta pomyslná hranice mezi věrností tradici a kde už vlastně začíná ten sklon k fundamentalismu. Na to odpověď neznám. Ale udělala jsem si takový oslý můstek k druhé otázce, která zněla, jestli já sama mám sklon k fundamentalismu. Já jsem se na to snažila poctivě sama sobě odpovědět a přiznám se, že nevím, respektive nejsem si toho vědoma, což je asi jeden ze znaků fundamentalisty, že si toho není vědom, že je vlastně žalářníkem tradice. Každopádně, jak znám Karla Satoriu, tak mě určitě velmi rychle z mých omylů zase vyvede, takže se od něj dám ráda podat. Nelze říct nic jiného, otče Karle, vyváděj. Vyváděj. Já nevím, jestli to byl úplně kompliment, tady být vyvaděčem. No úplně jako kompliment to nechápu a proto Danu v tom nechám. Ať si to vyřeší. Ale mně se tam líbilo, jak ona mluví o tradici, jako o způsobu, jak nezapomínat důležité věci. Jo? A člověk jako automaticky bez péče to nedokáže. Musí o tu tradici dbat, nesmí ji pohrdat. Jo, tohle je zase ten druhý extrém, jo? Kdy člověk jako všemu, co je maličko časově vzdálený, tak říká vrať se do hrobu. Tak modlíme se a zpíváme to dědictví otců, zachovej nám, pane. A kéž by pán Bůh dal, aby naši pravnukové si tady tohle zpívali o nás. Ale důležitý je, aby člověk opravdu, jak se říká, neobjevoval Ameriku. Jo, ten
čas, víme, zase buďme moudří jako synové světa, jo, kteří dokážou navázat, jo, a využít, co bylo vymyšleno. Jo, a posouvat to dál. Takže jednak nesedět tam někde na kraslicích, jo, prostě, který už jsou dávno jako bez možnosti nějakou vlíní, a zase na druhou stranu nepohrdat tady tím. Protože vlastně tradice, když se na to podíváme, v tom mém osobním životě, my tady zacházíme s tím slovem tradice velmi volně, ale víme, o co jde. Jo? Tradice, ta vytváří moji identitu. Jo? Já jsem jedna tradice. Jo? Jedna za druhou. Jo? Prostě ty vrstvy, jo, od toho dětství, jo? Co se týče osobnostní formace, co se týče vzdělání, že jo? Formace třeba odborné. Napadá mi tady skvělý Josef Ratzinger, jak jinak, který připomíná všem hledačům víry, kteří zabrousí náhodně do kostela a teď ničemu nerozumí a říká jim, no tak přátelé, vy jste přišli do kina doprostřed filmu, jo? Ten vlak jako už nějakou dobu jede a teďka člověk se neumí orientovat To je jak když na tebe někdo vybavne, jo, prostě v dobré vůle, jo, ty se tak dobře, já se tím křesťanstvím jsem ochoten zabývat, tak mě vysvětli neposkvrněné početí Panny Marie. To je úžasné. Podobný. Jakmile, já jsem říkal, že prostě člověk opravdu strašně moc zúžitkuje, jo, i to dětství. Jo. A kdo nemá tu vrstvu tradice vytvořenou Kájem Maříkem, tak to bude těžko dohát. Základní literatura. Děkujeme, Daně, a já osobně moc děkuji za ten překrásný obraz s tím ptáčkem. Víte, a slyšel jsi ho tam, jak tam začal zpívat? No tak tam, já bych tak na těch horách to šacoval, že to je Pivuška Podhorní, tam on jako nic jiného tam asi nic jako zpívat nemůže, ale to, co zpívá v tom to bylo nějaký pražských sadech. Ale dáme druhý příspěvek, nelze jinak. Dostal jsem otázku, jaký vidím rozdíl mezi fundamentalismem a věrností tradici či zásadám. Tak fundamentalismus je přesně příkladem toho, jak se dá na jinak dobrých základech postavit poměrně špatný dům, když ten, kdo v něm bydlí, vidí, žádá, aby všechno bylo viděno pouze jeho optikou Alpína, doslovném výkladu toho, co bylo někde napsáno. Nemůže vůbec být konfrontován s nějakou racionální kritikou. Tradice oproti tomu vlastně může být taky fundamentální, ne oproti tomu, může být taky fundamentální, ovšem, aby byla živou a ne zkostnatělou, ne mrtvou, tak musí být i v dnešní době inspirující, musí nějakým způsobem v člověku probouzet odpovědi na otázky, které už možná třeba zapomněl, a tím být živou půdou pro moudrost. No a zásady. Zásady já miluju, protože jsou pro mě výchozím bodem pro partnerství. A pak je ještě otázka, jestli sám mám sklony k fundamentalismu, tak jako člověk mám sklony k dobrému i špatnému, takže asi i k fundamentalismu, ale doufám, že ve mně nejsou natolik živé, aby byly ohrožující pro okolí. Jestliže živnou půdou pro fundamentalismus je strach z modernismu, z něčeho nového, z paradoxů, které život přináší, tak asi účinným lékem proti tomu je mít odvahu. A doufám, že jí mám dostatek. Děkuji mnohokrát Láďovi a prosím o komentář. No, to byl Láďa Svoboda. Sklář má krásné umělecké řemeslo. Jak tam říká Láďa,
jestli je fundamentalista nebo není, já si myslím, že mu to vysvětlí jeho synové, kteří mají velmi takový zdravý kritický duch, takže to vyřešeno, Láďo, bude, neboj se. Což mě nahrává na otázku, o které jsme mluvili před vysíláním, když jsi říkal, že ten manželský slib, nebo respektive ty řeholní sliby, čistota, chudoba, poslušnost, se můžou stát tím... Vidíš to ti děkuji, že jsi mě to připomněl. To jsou... To je moje role tady, to já jenom nahazuji ty narážky. To jsou skutečně velmi dobré příklady toho, jak se může zvrhnout počáteční elán, jo? Jak se může brutálně zastavit. Já to řeknu u řeholních slibů. Jo? Čistota, poslušnost, chudoba. Jo? O co tam jde? Toto angažmá znamená, že člověk přijímá pozvání do hlubšího vztahu s Kristem, s Bohem. Že totiž je tam, jak by bylo řečeno, nezabiješ. Ale já ti radím, že totiž člověk už nejedná jenom v rámci toho minima přikázání, ale že se zajímá o radu. A to samo po sobě posouvá tu úroveň vztahu výš do přátelství. Jo. Jestliže já se zajímám nejenom o to, co jsem ti povinen, ale co si přeješ, tak to znamená, že opravdu ten můj vztah k tobě je kvalitativně jinde. Že jsem, a tohle mnohdy právě ta teologie těch slibů mnohdy chybí úplně. Skládání slibů znamená přesně toto, že ten člověk, který je přijme, tak přijme pozvání do intimity. Ale ta se neděje jenom tím, že ty sliby. To je vystřelení do daleko jemnějších projevů nebo jeho tvarů tady tohodle toho vztahu. A bohužel ten fundamentalismus se v tom projeví, že už tomu člověku o tohle nejde pronikat čím dál hlouběji do Boha, ale že už mu jde, aby teda čistota nebyla porušena, aby chudoba nebyla porušena, aby poslušnost byla slepá. Tohle. A teď si tohle to hlídám. No. A v podstatě jsem nepochopil, že to měl být jenom impulzy, které mě měly vystřelit směrem k tomu hlasu, který mě zve do svého života. A ono to totiž funguje, nebo stejně tak, že teď to říkáme při svátosti manželství. Vlastně, přátelé, jenom hlavně, ať nenabídete přesvědčení, že jeden druhého uděláte šťastný. Jo, ta svátost spočívá v tom, že si budete pomáhat jeden druhému k tomu,
tomu, který jedinej může člověka udělat šťastný. Jestli zastoupíš cestu a řekneš tady, já budu tvým štěstím, i když budeš mít dobrou vůli a rozsekáš se na kousičky, tak jsi mu strašně uškodil, protože jsi mu zaclonil. No. Manželství není konečná. No, jasně. Konečnou je jednota s Bohem. No. A opět, tady tohle jsou věci, které mi Ježíš, živý Ježíš v církvi a v mém životě neustále opakuje. Jo? Nezastav se. Ale já ti říkám včera, to bylo takhle, ale dneska pojď, jdem dál. Jo. Což mě připomíná, je to volná asociace, ale myslím, že s tím velmi souvisí. Minulou středu jsem měl krásný večer, jsem byl na večeři s nějakými velmi dobrými přáteli a s jedním varhaníkem, jedním asi z nejlepších v této zemi. Já jsem se ho ptal, když on učí ty studenty na ty varhany, tu klasickou otázku, protože já myslím přírodovědecky, já myslím v těch grafech, já mám rád ty tvrdý data. Kolik je nadání a kolik je drill? A mě říkal, to je špatně položená otázka, protože cvičením talent rozkvétá. Jo? Cvičením objevuješ svoje charisma. A já jsem si vlastně uvědomil, že tady se mluví o duchovním životě. Kolikrát jsme to slyšeli, že jak zjistím, jestli mám nějaké charisma? No musím to zkusit. Jo? A když to zkusím a když to cvičím, ono to ve mně rozkvete. A ono se to posouvá nějak dál. Takže i v tom manželství opravdu jde spíš, já jsem celý bátní kněz, tak co já k tomu můžu říct, ale opravdu to vnímám tak, že jako člověk má to svoje zadání pomáhat druhému člověku, aby objevil ty svoje hřivny a aby to rozkvetlo, aby jel dál. To je to povolání člověkem. Jo, prostě to mě připomíná tu knížku, Povoláním člověk. Výborná knížka. Výborná, divím se, že čteš tady takové věci. Jo, člověče, možná, ale mám ji na nočním stolku. To je realita. Lépe než pod stolkem. Člověk, ne. Ale a mám ji připomíná. Tady jde o to, a vlastně, když už to připomíná, mně šlo o to, aby si člověk uvědomil, že mou konečnou není být knězem, manželem, profesorem, ale že jsem knězem, manželem, profesorem, aby mi to pomohlo být člověkem. Tohle. A manželství má pomoci v tom, aby člověk realizoval své povolání být člověkem obrazu Boha. Jo? A na tohle je potřeba myslet. A zase, aby mě rodina nezastavila. Jo? Prostě, abych si neudělal ideál, že budu dobrý tatínek a potom dobrý dědeček. Jo? Prostě, a o tohle že mě půjde. Jo. Dobrý. Pojďme, času je málo, mám 20 minut a dotazy. Ten první dotaz od Lukáše velmi koresponduje s tím, co jsi říkal. Dobrý večer, není fundamentalismus projevem nedostatku zralé víry, která by přece unesla i odlišnost druhého, tedy nejsem si jist sám sebou, tedy potřebuji jasně dané hranice. Zdravá víra, jo. Co to je vlastně zdravá víra? Jo, zdravá víra je velmi, velmi dobře vnímatelný dotek Boha. Jo? Víra to je opravdu Bůh projevující se v mé přirozenosti. Jo? A ten, jako jestli mi jde o víru a jestli o víru prosím a víře se otvírám, jo, tak samozřejmě Bůh ve mně
dokáže věci uchopit, jo, tak jak jim prospívá. Jo. No a já bych to doplnil, že ono to, myslím si, tak opravdu je. Já tady tohle učím své studenty, jo, že tam, kde opravdu přichází ten strach, jo, tak to my verbálně všichni toužíme po svobodě. Pořád voláme freedom a volnost, rovnost, bratrství a překvapivé je, že dějiny lidstva jsou v podstatě dějiny deponování svobody na někoho dalšího, protože spolu se svobodou přichází i ta její méně hezká sestra odpovědnost. A já musím v tom komplikovaném světě najednou dělat složité rozhodnutí. A mně to opravdu přijde, že není náhoda, že konec 20. století byl charakterizován nástupem extremistických politických stran a nástupem náboženských sekt. Jo? A co mají společného? No, právě, že ti řeknou, toto je dobré, toto je černé, toto musíš dělat, toto nesmíš dělat, zachovávej tuto povinnost a budeš spasen. A tím je to vyřízeno. Jo? Zatímco ta živá víra, která hledá, která jde do rizika, která, jak si hezky říkal, najednou vlastně mi to spochybní, to, čemu jsem do téhle chvíle třeba věřil a podobně, tak to je komplikovaný. No. Tam člověk musí jako použít tu svoji svobodu. Takže ano, i když se to nezdá, tak já bych to tak jako ostře řekl, že opravdu ten tradicionalismus, že tam, kdybychom šli hodně hluboko, tak tam opravdu je. Tady vlastně jo, ten svatý Anselm, jo, který tady tohle řekl, víra se ti projeví, tady máš jistotu, jestli nenosíš mrtvý dítě, jestliže ti víra klade otázky, jo, tak máš jistotu, že je živá, jo, tady v tomhletom. Ale samozřejmě, proto jsem tě, moje milé dítě, vybavil cností odvahy. Jo? On to, Sartre říká, vlastně každý člověk, kterýho si nechám, nebo kterýmu dovolím, aby se přiblížil, mi zasadí smrtelnou ránu. No, prostě to blížní je peklo. Jo, a zrovna tak, jo, prostě my se bojíme rany novostí. Jo, prostě to je instinktivně. My se bojíme. A proto jako nám Bůh, jo, jak říká Augustin, já jsem si tě stvořil pro sebe a proto ti dávám odvahu. Další dotaz, zda Ježíš v nedělním evangeliu přivádí ženu i farizeje k poznání svých hříchů. Já bych řekl ano. Tak měla, jako to, já si myslím, že ona nepotřebovala, jako aby jí to někdo říkal. Ale mě tam taky tady to, ale už nehřeš, jo, že tam nebyl vůbec dvižený prst, jo, prostě, ale už nehřeš, jo, prostě. Že to bylo takové povzbuzení. Jo, prostě, že kdo, jo, Ježíš byl realista, a říct někomu nehřeš, už nehřeš, tak to je naprosto, jo, teď nakonec sám řekl, že přišel za hříšníky. Jo, tak ne, ale že to, když to řekl, takže to bylo něco v tom smyslu, jak ten František, myslím, Salesky, nebo ne, Filip Neri, jak říká, když ti to trochu půjde, buď dobrý. Jo, prostě takový, tak jsem to vnímal, takový dodání, že nenapomenul, ale tou větou, že dal sílu. Jo. Já bych to, nebo nevím, jestli ten můj výklad je správný, ale já jsem to pochopil spíš tak, že Ježíš jakoby si tady dával pozor, možná to říkám, protože jsem intelektuál, aby ten hřích nějak netrivializoval, jo? Že to je tam napsaný proto, aby se, jako neřekl, vlastně o nic nejde, vlastně to cizoložství, to vlastně všichni to tak nějak... To jsme jim to dali, jo? Jo? Ale že řekne, ne, tady se jedná o opravdu jako vážné věci, jako hřích zůstává hříchem, tom marnotratném synovi, což bylo vlastně neděli předtím, to tam je, teď ten tvůj bratr byl mrtev a zase žije, a on nebyl mrtvý biologicky. On byl mrtvý duchovně. Jo? A Pavel říká, bratři, pozor, ovocem hříchu je smrt.
Jo? A opět oblíbené první kapitoly Genesis, jo? Když pojíte z ovoce toho stromu poznání, dying you will die, smrtí zemřete. No. Jo? Takže opravdu ovocem přijde smrt. Takže jako by Ježíš tady říkal, že jako nejde o to, abychom nad tím mávli rukou a řekli, že vlastně žádný hřích se nestal. Stali se závažné věci, opravdu. Jo, není to nic banálního, ale není hřích tak těžký, aby se nedal. Ale protože to byl Ježíš, tak já si myslím, že tady tím běž a už nehřeš. Já to slyším, jak mě to říká taky, jo, tady tohle, že s tím dává sílu a i k tomu. Jo? Že to není jenom, jo, prostě tohle, no, už nehřeš. Ale že tahle ta věta, nebo touhletou větou vstupuje do mého života, abych lépe čelil. Jo. Dobrý. Tak, další otázka z mnoha, za které moc děkujeme. Dobrý večer. Mně se na farizeoch ze vzpomenutého evangelia páčí, že uznali, že nejsou bez hriechu. To není jedno samozřejmé. Už to řeknu česky, v době, když se vědomí hříchu vytrácí, anebo si ho těžko připouštíme, anebo si ho ani neuvědomujeme. Děkujeme za smysluplné povídání, děkuji tobě, Veronika, já se jenom ptám. Myslím, že to je nahrávka. To tobě. Ne, říká to neadresně. Děkujeme za smysluplné povídání, Veronika, a myslím si ale, že to je na tebe nahrávka na smeč, na tvoji základní myšlenku, abychom si udrželi status hříšníka. Status hříšníka, no, tohle je vlastně naše dobrá adresa, jak se říká. Jo? Když jsem hříšník, tak mám jistotu, že za mnou přišel Ježíš. Jo? Přišel jsem za hříšníky. No a tam je to být hříšníkem. Člověk může být hříšníkem svým činem, ale něco jiného je ještě být hříšníkem svým prohlášením. To je jako dobrý. Běda mě tady je, jo, prostě běda mě, jo, apoštol říká, kdybychom řekli, že nemáme hříchu, není v nás pravdy. Jo. Je to trošku smutný, že taková jediná, ale fakt echt pravda, kterou můžu říct, že jsem hříšník, ale vzhledem k tomu, co říká Ježíš, tak to beru. No. Prosím vás, jak byste vysvětlili, já taky chodím do kostela, to, že za nás hříšné Ježíš umřel na kříži, jak tomu mám rozumět, ptá se Ferry, chlapec, dívka, nevíme. No teď jsou Velikonoce, jo? Za nás hříšné zemřel. Nevím, jestli toto téma rozvíjet zde teď, ale alespoň základně. Já si to uvědomuju, tady tu výměnu, zvláštní skoro při každé mši svaté. Ku podivu, když připravuji obětní dary, mísím víno s vodou. S vodou a prosím, aby došlo k tomu promíšení. Jako se tato voda spojuje s vínem, ať jsme spojeni s božstvím věčného slova, spojeno s naším lidstvím. Přiznávám, tak, že tu a tam v Lechovicích tohle říkám na mikrofon. Že to říkám na mikrofon. Na mikrofon, no jistě, to je hrozně vysvětlující. Jo? A myslím si, že takhle nebo tímhletím směrem může člověk nalézt odpověď tady na tuto otázku. Já bych to neřešil neosobně, ale osobně. Jakým způsobem, a já to prožívám, opravdu to prožívám, jakým způsobem
Ježíš bere na sebe moje hříchy. Skrze jednotu, kterou mě tak velkoryse nabídl. Milan chce položit řečnickou otázku a myslím, že jsme četli ještě jednou nebo dvakrát v podobně formulované. Jestli případně, když je fundamentalismus škodlivý, vždyť každý dům i dům víry potřebuje základ. Tak já to chci říct takhle jako naplno. Ano, tradice je skvělá věc a na tom to je všechno postavené. Dědictví otců zachovej nám, Pane. Tradice, živá víra mrtvých, jo? Ovšem málo naplat, to, co, čemu se někdy říká tradicionalismus, je skutečně ta mrtvá víra živých. Když se řekne, tak v té minulosti to řízněme a dělejme to přesně tak, jak se to dělalo třeba na tom Tridentském koncilu nebo kdesi a už na tom nemějme vůbec nic a zakonzervujeme, tak pak je to opravdu mrtvá víra živých a pak si myslím opravdu, že to je jako velmi špatně. Já si myslím, že docela dobře se to dá i poznat nebo demonstrovat. Bible sama je vlastně, je to zjevení, ale je to tradice zároveň. Že jo, to je prostě, ona byla vytvářena, jo, nemluvě o časových vrstvách, které tam jsou, ale potom redakce, jo, všelijaky. Takže tam ta tradice, a tam je krásně vidět, jo, ten základ, nikdo, jo, z křesťanů by neřekl, ale starý zákon, to tady vytrení. Jasně. Prostě to je tak důležitý. Dost dobře nedokážu říct, čím, jo, ale je důležité, je to fundament. Jo. Ale kdybych byl nebo zůstal jenom, nebo žil jenom moudrosti toho fundamentu, jak bych byl chudej. Jo. To je, a tohle jo, to je ta jednota. A právě ten fundamentalismus, jo, prostě tak, jak tento termín užíváme, je právě takové to zvláštní vytržení z kontextu. Jo. Velmi mysteriózní, protože si člověk říká, proč? Jako, proč člověk sobě blokuje tady to, ptej se a bude ti ukázáno, běž dál. To pro mě je velkým tajemstvím teda. Několik spíš poznámek nebo komentářů je velmi, velmi pozitivní v tom smyslu. Lámej chléb chudému, denně prosíme Ducha Svatého, obnovuj nás, spojení tradice a prosba o milost rozmnožení hřiven. Skvělý. Anna říká, Pán Ježíš říká, zůstaňte v mém slově, poznáte pravdu, ta vás vysvobodí. Takže pokud se dotazujeme na nové věci, ano, Ježíš je stále s námi, neopustí nás, tak znovu opakuje ta myšlenka. Tak jo, poslední minuta. Otec Karel, já to prozradím, před začátkem tohoto pořadu mě říkal, hlavně se mě na konci neptej, potom zhrnutí toho, co jsme dneska slyšeli. Tak otče, jak to mám teda formulovat? No, tak doufám, že přátelsky vyhovíš. Nicméně, přece abych už to ukončil, abych umožnil našim divákům jít spát. Bylo řečeno našim předkům, ale já vám říkám, přeji sobě i vám všem, aby jsme byli svědky takto živého Ježíše v církvi a v našich osobních životech. A abychom byli pevně zakotveni v pokladu naší bohaté katolické tradice.
Velmi děkuji celému štábu televize Noe, který se za nás určitě modlí a s tím jsem si jistý a taky se velmi obětavě o nás stará. Chtěl bych poděkovat speciálně studiu v Ostravě, kteří přijímají na starost synchronizaci obrazu a zvuku, to je už úplně mimo moji technickou představivost. Děkujeme za tuhle příjemnou atmosféru, děkujeme moc vám, milí televizní diváci, za vaše komentáře a dotazy. A těšíme se moc druhé pondělí v měsíci dubnu na naše další setkání, které bude ochození do kostela. Spolu s papežem Františkem přejeme Buona Sera, Laudetur Jesus Christus. Děkujeme mnohokrát. Buďte prosím všichni s Pánem Bohem a dobrou noc. Dobrou noc, buďme svorní.